Ahoj kamarádi, vítám vás u mého dalšího videa a tohle jsem já a můj táta. A už jsme v Budapešti a půjdeme na velkou procházku městem, kde jsou vánoční trhy, kde je samé jídlo, samé obchůdky, stánky s různými hračkami, oblečením, jídlem, dekoracemi, vánočními ozdobami a různé věci. No pojďme se na to podívat, co tu všecko je. A mým největším zážitkem bylo tohle kolo, říká se mu Budapeštské oko. A můj táta mě tam vzal. Normálně byli jsme tak vysoko, že jsme měli takový výhled na město. No to byla paráda. Já jsem ještě malinká, já měla vstup zdarma, ale tatínek ten zaplatil 10 euro. No, je to hodně, ale zase stálo to za to.
can speak you one at a time. Ze začátku jsem se trošku bála, tak jsem si sedla a moc jsem se nehejbala. Ale potom jsem koukala na ten nádherný výhled a vůbec jsem se nebála. Look, baby.